jsem se konektneme. O, předtím jsem se konektnul do zápasu, kde bylo asi vole 8 lidí. Neříkej mi, že se mi znova tohle kurva stane. Ne! Ty vole, tak jak jestli tohle vidíš, tak se musí stát nějaký zázrak. O! OK, takže já zdravím všichni, češ nejdruhý tady Vedra, vítám vás u dalšího videa ze hry Atomega. Poslední epizoda měla celkem velký úspěch, takže jsem se pro tady ten důvod rozhodl udělat ještě jednu. A jsme tady opět s nějakýma borcema v zápasu, asi po 10 letech snažení se mi podařilo se tu hru opět rozjet. Opravdu nevím, co má ta hra proti mýmu internetu, ale na 100% to bude nějaká forma rasismu, jestli to může být. Každopádně, jak jsem řekl, lidi, děkuju za super odezvu od předchozího videa. Jsem rád, že vás tady to baví, ten tady ta hra taky baví. Sice je to takový takový rewarding jenom pro mě. A pojď, brácho, pojď, pojď, pojď. You wanna fight me? Mám shield, co uděláš? Já, on má taky shield. A jo, ještě může stýlovat formu, OK. OK, vypadá to, že vyhrává, tak já se někam zdejchnu, doregeneruju se, naberu další formu. OK, musel jsem se přeteleportovat pryč, protože jsem docela dostával. Já jsem si neuvědomil, že ten borec nade mnou měl, nebo ten borec, se kterým jsem bojoval, měl o jednu lepší formu než já. Takže jsem moc neměl šanci proti němu. Každopádně, s kolika hrajeme lidma? Se 7 lidma, respektive se 6 dalšíma. Takže tentokrát by to měla být konečně pořádná zábava, budeme v to doufat. Oh, wow, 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 bráško, počkej, počkej. No, tohle to jsou takový žabomyší války tady s těma platformama, ale oh, co to tady máme za gejzírek? A plus máme super schopnost Blink, takže kdykoliv by se něco podělalo, tak jsme v pohodě. Akorát se mi trochu nelíbí, že tamhle už borec má tady tu formu. Takže se musíme odsaď rychle zdekovat, než nás dožene. Koukám, že tady tu formu už tady má víc lidí. Tak jo, teleportneme se, máme blink. Museli jsme ho bohužel využít. Sakra, bráci, jak to udělali, že mají tak rychle takovýhle formy? Já už je mám skoro taky, ale musím si ještě dojít pro... Jo, výborně, máme magnet, lidi, máme magnet, takže jdeme tady všechno brát. Akorát musíme dávat tamhle na borce bacha. Tak tady odsaď pryč, tak tenhle... What? Lidi, viděli jste to, on už chtěl sekrat tam tu formu. Tak, máme tady další, rovnou jsem tady viděl další support. A jo, zkusíme dneska aspoň dvakrát v zápase získat Omega formu. Ježiš, promiň, brácho. Co máme? Steel, máme steel, musíme mu ukrást formu. Ej, zničili jsme ho, dobře. Respektive dál teleport, takže musíme doufat, že teďko stihneme z něj co nejvíc, svito. Wow, co to tady slyším? Tak pojď, come at me, bro. Tak tohle jsme okradli. A vypadá to, že už tady někdo bude mít nějakou hodně advanced formu podle těch zvuků, co slyším. Dobře, tamhle mě ničí někdo s nižší formou než já. Dobře, docela rychle jsme se dostali na superior. To znamená, že jsme lepší než ostatní. ne, neznamená to přímo tohle, ale znamená, že jsme prostě fucking dobrý. Máme recharge, takže kdyby nás někdo začal rektit, tak hurá do něj. Sebral bych tady ty kostičky a vrátil bych se tam na to místo a snad se nám podaří získat Omegu v prvních pár minutách zápasu. Zbývá ještě 6 minut 38 vteřin, takže by to znamenalo, že bychom teoreticky za tu dobu mohli získat Omegu ještě jednou. Pokud se vám ji podaří získat 3x zápas, tak máte achievement. Což bych docela eventuálně rád, ale... Jo? Dobrý, brácho, neměl zprovokovat, dostal. Každopádně teď jsem slyšel, že už někdo má taky superior. OK, OK, ale už jsme skoro u Omegy. Lidi, už nám chybí fakt strašně málo, myslím si, že musíme zabít tak jednoho, dva plebíky. Potom jim ukážem začít toho loket. Hele, tamhle se mi líbí tady to světilko. Takovej snipe ve vzduchu. OK, OK, bráško, tak jo. Tak jdeme na to, zapnul jsem recharge. On má shield, god damn it, tak to je v prdeli, lidi, to je v prdeli, když má štít. OK, stihnul jsem se teleportnout, stihnul, fajn. Rip naše forma, máme teďko předposlední formu, což nás jako opravdu posunulo zpátky a teďko ten frér získá tu Omegu podstatně dřív než my. Pokud teda tady nikoho nesejmem. Jako třeba tohodle borce a hned po něm tohodle. Tak, dobré, máme všechno, ej, a jsme opět superior, akorát tamhle vidím Omegu. Omega znamená jediný, že bychom ho mohli trošku vymilkovat. Pokusíme se o to, ale musím zároveň dávat bacha, aby nás neuškvařil. Tak, tebe jsem zničil, dobrý, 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 hele, vezmeme si tady bonus. Kdyby to byl steel bonus, ok, blink je taky docela v pohodě. Wow, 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 dej mi všechno, co máš. Čekej, on se asi bude vracet, že jo?
Okej, okay. Vezmeme si z něj co nejvíc, můžeme. Dobrý, ještě to zvládáme, lidi. Okej, okay. Musel jsem se blinknout, to bylo strašně těsný. Ale myslím si, že bude každou chvilkou snad už mít tu Omegu, snad už tentokrát se nám to povede. Jeho Omega už je, mám pocit, zrušená, to by se nám tady ještě ukazovala na mapě. A teďka máme Impact, teďka už nemáme nic, co by nás zachránilo. Impact vlastně dělá to, že tím odhazujete ostatní. Ježišmarja, tady takových bodíků. Oh! Sleduju, jak to roste a stejně mi s tím roste penis. To bylo trošku nevhodný, omlouvám se. Přemýšlím, kde ty bodíky vzít, čověče. Trošku mám obavy z toho, že to nepůjde tak rychle, jak si myslím. Musíme to nabrat tady, ale musíme se samozřejmě hlídat záda konstantně. A kdyby na nás stále někdo chtěl střílet, tak ho hned zničit. Tak, teleportnul se. A teďka se bojím, že on by nám mohl zničit to pod nohama. Dobrý, nestihnul to. Je moc pomalej. A to by mohlo znamenat, že budeme mít... Yes! Omega! Jde všechno zničit! Bože, yes! Ok, tamhle je ten velký parchant. Tak ho zkusíme zničit. A musíme si hlídat náš vlastně overload. Tamhle ten bude po nás jde jak po uzeným. Go, buj! Bože, nechte mě být! Tady je takových lidí. Takových... Oh, můj bože, takových plebíků po mně jde. Co se mám proved? Fuck you, guys! Já chápu, že mám masíčko, že mám mes. Oh, teď jsem si to frýznul, teď to byl špatný nápad. Ok, zkusíme se udržet ještě co nejdřív naživu, ale tohle vypadá, že bude moje nejkratší Omega forma. Protože, čekej, tamhle toho borce zkusíme vyšťavit. Oh, už jsem umřel, to bylo tak 35, maximálně 40 vteřin si myslím. 43, ok, to je lepší, než jsem čekal, ale stále to je strašně málo. Nabrali jsme 5000 bodů, upřímně v té fázi bych měl nabrat tak 10 000, ale nevadí. Ok, jo, mohli bychom se tady na někom přeživit? Piu! Aj, dobře, tak tady na to radši, tady na sebe radši ani nebudeme upozorňovat. Vezmeme si tady náš bonusík a vezmeme to tudy. Musíme opět nabrat motu, aby jsme mohli vůbec někoho zabít, protože předpokládám... Ok, ok, zdrhej! Ok, nezdrhnul jsem. Upsi daisy! Vede nás tady dokonce 8. Oh můj bože, plný zápas lidi, já tomu nevěřím, svým očím. Máme tohle zapotřebí. Bracho, já jsem druhej, mě nemůžeš zničit. Oh, tady já se dostanu. Ne, nedostal jsem, dobrý. Tohle bylo hodně klač, tak vezmeme si tady náš bonusík. Ah! Vacem! Ok, tohle fakt nemá cenu lidi. Ok, zapneme si grow, musíme se nabrat pořádně konečně nějaký body. Máme tady něco? O, výborně. Wow! Ok, tak tohle byl velký profit. Máme 2 minuty, nejsem si jistý, jestli můžeme znova získat Omegu, protože... je tady doopravdy hodně hráčů a bojím se, že... Ne, já jsem doufal, že to stihnu, že tam stihnu zalíst, protože jsem si chtěl za každou cenu ten bonus, ale byl jsem moc greedy a doplatil jsem na to, ale každopádně stále jsem druhej. Tak, vezmu si tady svoje bodíky, měl jsem to štěstí, že jsem se respawnul na stejném místě. A jako jo, no, když už tohleto nevyhrajeme, tak zkusíme aspoň někoho co nejvíc poškodit. Tak to prostě v životě funguje, lidi. Prostě, pokud nemůžeš vyhrát, tak je aspoň poškoď. Tady toho borce bychom mohli zrušit co nejvíc. Než si všimneme, co se vůbec děje. Akorát bohužel nemáme styl ani nic podobného, takže to nemá moc smysl. Tady měl být bonusík. Ještě rád bych někoho trošku poškádlo. Máme ještě přes minutku. Komu na to nedává malý damage. Jakmile máte ten bonus damage, tak dáváte jako pořádný rány, to je fakt. Myslím, že jsme minimálně teď mohli získat assist. O, máme magnety lidi. Ok, myslím si, že bychom mohli teď zapnout magnetize. Tamhle Boris, který o mě neví, takže. To je naprosto v pořádku. Oh, hello. Ok. Zkusíme se tady trochu přeživit na tomhle borci. Snad si mě ještě nevšiml, ale drží si tu Omegu pěkně dlouho. Já už nemám svůj bonus. Ok, takže se jdeme pro další. Máme 30 vteřin, pokud slyšíte tenhle ten zvuk, takže... Ej, ok, zkusíme se tady zapnout ten grow. A zapneme grow a teďka bychom měli rychle vyrůst do další fáze. Tak zkusíme se jim tady frajera. Jako první místo z toho asi nebude, ale... Počkej, pojď co nejvíc bodů, 2 vteřiny! Oh, můj bože, jemu to vydrželo ta Omega až do konce. Ok, lidi, tenhle ten zápas se úplně moc nepovedl. Já jsem úplně v rauši, já si ani nepamatuju, co jsem říkal posledních 10 minut. Já jsem úplně byl tak zažraný do té hry,
jsem úplně zapomněl, co se dělo, ale tenhle ten frér, co má level 48, fakt ukázal, že tuhle tu hru umí hrát. Na 100% umí. Takže jo, získáme z toho aspoň další level, máme teprve level 11, trochu jsem hrál za kamerou, ale ne příliš moc. O, to je hezký lidi, to se mi strašně líbí. Už mám novou texturu, mimochodem už jsem získal úplně nový materiál. A tato, jako, tato je taky hezká, ale já chci nějakou jinou barvu, samozřejmě se potřebuji odlišit co nejvíc od ostatních. Tady ten farem má už úplně jiný textury a ono to vlastně mění to, jak vypadá ta vaše celková postavička, takže yeah, jsem sexy. Tak co, jdeme na další zápas? Já jsem připravený. Kolik tady máme lidí? 5 dalších lidí, nebo 4, fajn, jdem to zkusit. Zkusíme teďko jít někam úplně jinam, já nejsem zvyklý jezdit třeba tudy. Takže zkusíme to nabrat takhle tady. OK, to nevypadá jako špatný začátek úplně. Tak, zkusíme to tady co nejvíc vyžrat, tady nevypadá, že by něco extra bylo. Opravdu tu mapu ještě tak dobře neznám. Ale jo, je to furt jenom jedna mapa, takže doufám, že vydají další. Tahle ta jako by přijde dobrá, ale přijde mi jako, že tady je zase obrovský potenciál pro další mapy. Pro nějaký fakt jako mega originální s nějakou zajímavou tématikou and stuff. No to je hlavní věc, na kterou já se těším, jako pokud tady prostě nebudou jenom takovýhle čistě futuristický mapy. Protože mi přijde, že jakoby ty formy, co tady jsou, tak ty neomezujou... Oh shit, jackpot baby! Ty neomezujou ty tvůrce na to, aby dělali jenom futuristický mapy, kdyby tady byl nějaký divoký západ, Dobře, tak tady ty končíš. Ježišmarja, já jsem se sejmul ve vzduchu, to bylo tak nádherný. To jsem fakt jako za sebe na sebe hrdej. Tak, tamhle se borci rektěj, OK. Ten si půjde teďko pro jeho hmotu, ten co je tamhle, tak ho zkusíme odsaď trochu poškádlit. Nebo ne, nebo si půjdu pro jeho hmotu já, OK, já si ji vezmu. O, ona tady už není. God damn it, nejspíš zmizela. Nevím, jak teda ty věci fungují, to s tím pick-upováním hmoty, ale tamhle vidím borce, který chce dostat trochu na zadek. Tak, zapnu si štít, což je super, protože on pořádně neví, kde jsem. A minimálně se ke mně nemůže dostat. Ale samozřejmě si musíme hlídat, aby nás tady někdo neasaultnul úplně odjinud, protože teďko bych řekl, že všichni máme zhruba stejnou formu. Wow, on už má tu vyšší, ne? OK, zdrhej, vedry, to bude dobrý. Pěkně se rechargeneme a půjdeme znova. Půjdeme mu ukázat, kde je tady a Omega Samec, jo. To je ono, to je to slovo, co jsem chtěl použít. Znamená, že je nejlepší jakoby vzhled, co vy si můžete vybrat, je takovej, který vás zakamufluje co nejvíc. Díky kterému prostě budete vidět co nejméně. A výborně. Teď už teda v tenhle ten moment je už dost těžký vidět málo, takže... Wow. Aha, takže jeden recharge proti druhýmu, jo? Tak jo, tak pojď, brácho. OK, musel jsem se teleportnout. Tohle by vyhrál na 100%. Bohužel jsem ztratil formu, ale... Jo, lepší než ztratit úplně všechno, protože to bych očividně ztratil. Borec bohužel vyhrál tenhle ten souboj. Gratuluju, chlape. Outplaynul si mě. Zajímalo by mě, jestli vyhrál kvůli tomu, že měl zaplay ten štít dřív, nebo kvůli tomu, že prostě měl první ránu. Rush, OK, zapneme si rush. Ten nám dává movement speed a jump height a takovýhle věci. Tak, pojď, frajere. Oh, můj bože, ten úplně krásně. Ty vole, já jsem zabil druhýho frajera. OK. Vezmu si tvoje věci, děkuju pěkně. O můj bože, běžte s tím rushem do hajzlu, teda s tím... Ježíš, ne! Ne, odmítám tohle akceptovat. Ne. Odmítám se srovnat s tím. Kurva! Chlapi, já se chci jenom užít svoji formu. Lidi. Oni mě šikarujou, oni jsou až moc dobrý. A aspoň budeme mít hodně bodíků. No jsme třetí, to není zas tak dobrý. No 4000 bodů, kolik má první? 5400, tak to není až takový deficit, prostě jsme na tom skoro stejně. Máme teďko mimochodem steel, takže pokud najdeme někoho velkýho, tak ho budeme moc krásně okrát. O, výborně, omega, ježišmarja, tak to bude juicy. Ne, ježiši, musíme opatrně, aby nás zase nezrušil. Musíme být tady každou chvilkou se stáhnout do pozadí. OK, už jsme opět superior. Borec nás evidentně bude chtít velice aktivně zrušit. A já se musím znovu teleportnout!
Já už jsem měl třikrát, lidi, tohle se mi v životě nestalo, já jsem se úplně nasranej. Já už jsem měl třikrát superior formu a nepodařilo se mi to. Oni mě normálně úplně mega rechtěj. Ok, zkusíme se ještě něco z Omegy vzít, ale bohužel nepodařilo se nic moc. Ok, takže první frajer měl Omegu. No uvidíme, má 10 000 bodů, docela to dobře jako vymilkoval. A frajer si z toho odnes hodně bodů. Takže doufejme, že se nám taky podaří co nejdřív to získat. Jako zatím jsme na to měli mega smůlu. My jsme potřebovali prostě někoho zabít, jako to je celý, někoho velkýho a pak si myslím, že bychom přeskočili možná i dvě celé formy. Ale jo, budeme se držet tady akce. A co to tamhle sakra, proč tam letí čtvereček? Teda kostička. Máme impact, takže když by se nám někdo bránil, tak ho můžeme poslat dopryč. Ok, máme superior, opět. Opět máme druhou. Běž pryč, běž pryč, běž pryč, běž pryč. God damn it! Ok, musíme teďko počkat, než se nám zregenerují HPčka. A ne. Fuck off! Lidi, já se na to fakt můžu vysrat. Já jsem tak salty. Je mi vedro. Já jsem dost naštvaný. A garantuju vám, že v tomhle zápase získám aspoň jednou tu podělanou Omegu. I kdybych měl úplně vytryhardit všechno. Tyva, tenhle ten týpek má teďko pro změnu štít. Ok. Mně přijde, že má fakt úplně mega smůlu tady. Kolik má v první frajer? 11 900 bodů. Oh, mě zle normálně. Máme teďko naštěstí blink, což nám dává takovou reálnou šanci se ubránit, pokud se nám cokoliv stane, kdyby jsme teďko naštěstí spadli. Tak jo, a opět jsme superior. Tak koukejte, jak mě teďko někdo sejme s nějakýma strašně stupidníma bonusama. Já bych nečekal, že u téhle hry někdy budu rageovat, opravdu ne, myslel jsem si, že tohle je taková ta relaxační hra. Ještě já jsem nerageoval, mám pocit ani u Agaria takovýhlech věcí. Já jsem to fakt za stolik neřešil a prostě jo, holy shit, tady ta hra mě prostě dokáže vytočit. Krásně, úplně krásně. Omega, ok, to je výborný, teďko nás zrektí Omega, no to je paráda. Doufejme, že ten frajer bude dostatečně špatný. Tak, kde máme Omegu? Tak, zkusíme si ukradnout nějaký bodíky opět od něj. A musíme mít samozřejmě se na pozoru od ostatních frajerů. Tak, tady, ježišmarja, to se úplně krásně krade, to se krade úplně samo, lidi. Ok, jo, jsem opatrně, dobrý, zničili jsme Omegu, myslím si, že spousta lidí se na tom přiživila, tak zkusíme zničit tohle borce. O můj bože, on má styl. A ne, já jsem použil ten blink úplně zbytečně. Ok, nevadí, jsme fakt blízko a on se teleportnul a tam jsou jeho body. Rychle za nima, no zase tak rychlý to není upřímně ten pohyb, co tady jako já aktuálně vidím. To je pohyb úplně lenochoda. A prosím, ať to můžu vyžrat. Ne, fuck you, vůbec mě nezajímáš. Jo, tak máš problém? You have problem, you fucker! Tak, dobrý. Ok, problém má evidentně hodně lidí tady okolo mě, takže teďku začne ta reálná akce. Bohužel dvakrát Omegu za tenhle zápas určitě nezískáme, to je mi už teďko docela jasný. Oh, máme cooldown, to je špatný. Tak, každopádně můžeme zničit tyhle parchanty, co se na nás snaží přeživit se. Tak, a dobrý jo, nemůžeme se tady bohužel přikrčit a schovat se, takže, jaj, nazdar chlape. Já už se rozpadám, to docela brzo. Ok, tamhle vzadu je velký borec a tady je malej borec, který jsem zničil, výborně. A zničil mě. Takže, jak dlouho jsme měli, lidi jsme na prvním místě, oh můj bože, 47 vteřin a zbývá 1 minuta. Ale je to fakt zasraně těsný ty body. To mám pocit, že se mi nepodaří udržet ten náskok. Protože čím větší formu máte, tím víc bodů získáváte. Ale máme 30 vteřin, zkusíme si udržet první místo. Zkusíme se nenechat zahambit. Tady vidím bonus, tak se ho zkusíme sežrat. Ok, uvidíme, co tam bude mít. Magnetize, ok, to beru. Magnetize za tyhle ty malé formy je úplně super, protože můžete... Ok, teďko teprve zbývá 30 vteřin, dobře. O, ne, ok, už jsme druhý. Fajn, uznávám, borec si to asi zasloužil, dostal jsem až moc krát na to, abych... Wow, ne, dělám si zradu, nezasloužil si to, já jsem lepší, já jsem lepší. Ježišmarja, jak se to můžu udržet, 100 bodů, 5 vteřin,
on někoho zavraždil, lidi! On někoho zabil a získal body na poslední chvíli. Fuck! Druhý místo, opět jsem nebyl první. Už jsem byl první, myslím, dvakrát v této hře, ale tady to bylo fakt takhle mega těsný. Ani jeden z nás nezískal Omegu dvakrát, ale hej, docela dobrý zápas, docela mě to bavilo, byla tam taková rivalita a nestalo se mi, že by mě někdo takhle moc jakoby rektil v té superior formě. Co máme tohle? Nová textura, ok, použijem novou texturu, whatever, nebo, ale jo. Použijeme novou texturu, to je docela hezká. Ok lidi, každopádně to bude opět všechno pro tohle video. Pokud vás ta hra baví, určitě dejte palec hore. Po případě si ji můžete koupit a zahrát sami, je to docela sranda, je to v chillu a... O, 10 euro. Myslím si, že 10 euro za tu hru stojí v porovnání s jinýma hrama, ale... Furt bych si to asi dost rozmyslel, jestli bych za tuhle tu hru dal 10 euro, jako... To je asi moje hodnocení tady té hry. Nejsem si úplně jistý, jestli to stojí za 10 euro, ale zábava to rozhodně je. Pokud vás tady hry baví, why not? Myslím si, že jsou i větší vyhození peněz. Další video z tady té hry vyjde, až bude nějaký update tady na tu hru, protože teď aktuálně bych tady natáčel jenom furt to samý dokola a na to jsou tady mnohem lepší hry. Třeba Minecraftu, tak si tady pod sebou pokopem díru a jdeme pryč a čus! No!